Zveme vás na workshop na téma emoční tuk. Naše tělo má úžasnou schopnost nám ukázat naše dobré zvyky i zlozvyky v oblasti myšlení, cítění a chování, ať už si je uvědomujeme nebo neuvědomujeme. Když budu mluvit o jednom z nejrozšířenějších emočních zlozvyků, navykli jsme si chovat se navenek jinak, než cítíme, a svoje cítění jsme si zvykli potlačovat. Jednou z možností, jak si s potlačenými pocity dokáže naše tělo poradit a jak nám může ukázat vlastní nepřirozenost a potlačené emoce, je právě ten nezdravý, přebytečný tuk, kterého se nemůžeme zbavit, ať děláme, co děláme. Workshop na téma emoční tuk je zaměřený právě na to, abyste se naučili sami si svoje neefektivní emoční zvyky najít a uvědomili si, jakým způsobem byste chtěli přirozeně a zdravě vyjadřovat to, co cítíte, místo potlačování, abyste byli srozumitelní pro sebe i pro ostatní a dovolili si život prožívat, ne přežívat. Tak pokud máte pocit, že toto téma oslovuje právě vás, že by se vás to mohlo týkat a že bychom vám mohli pomoci ukázat, co nevidíte, budeme se na vás těšit.